No, tak už končí do takového menšího keříku. Moc to příjemný pocit nemám. Přituhuje. Tady asistentovi vypadá bundu. Čepici. A pořádnou šipku! To je strašný. Ty vole. Já jsem asi počil. Já jsem si dal o hlavu, po větev. Já, ty krávo. Teď jsem spadl na větev, ty. Jo, záda. Jaký máš z toho pocity? Dobrý, akorát jsem trošku polámaný. Poprvé to bylo dobrý a protože už to bylo. No tak lepší, než aby tě srazilo auto, ne? No tak. Já 100%.